Nepřerazí, matko, obu. Hovna jsi. Ty stále čtve rád od čelů. Kdo přišel na to, aby se hrál král Ubu? Určitě Jan Grossman, protože když byl jmenován šéfem a dramaturgem divadla Na zábradlí a tvořil nový soubor, tak určitě přišel s dramaturgickou a vůbec všeobecnou koncepcí toho, co chce Na zábradlí dělat. A nám, které angažoval ze školy, tak hned přitom, když nám ta angažmá nabízel, říkal, že se bude snažit, abychom byli ne jenom interpreti, ale spolutvůrci celého divadla a aby z toho malého jeviště do malého hlediště šly provokativní otázky a diváci byli jimi zasaženi a nesli si poselství dále než za práh divadla. To bylo naprosto netradiční pro tu dobu, že dramatizace vznikala zároveň, by se dalo říct, s inscenací, že se ověřovaly, podle textu se ověřovaly scénické možnosti a scénické možnosti podmiňovaly nebo rozvíjely text. Dostávali jsme jednotlivé scény a zkoušelo se, co to unese, kde to funguje, kde to nefunguje a oni dále na tom pracovali. Samozřejmě základní koncepce a základní tvar a to, odkud čerpat, to jest nejenom z krále Ubu, ale ze spoutaného Ubu, hlavně ze spoutaného Ubu na Homoli a z Faustrola a dalších Žaryho děl, to měli hotové. A také vůbec to, že Žary přišel Na zábradlí, bylo proto, že Grossman chtěl se věnovat hlavně absurdnímu dramatu a pro něho byl Žary, jak sám psal na různých místech, praotcem absurdního divadla. Chtěl promítnout tu ideu všežravosti světa a manipulovatelnosti člověkem do celého představení a nejen do něho, do všech dalších. To, co se odehrávalo na jevišti, bylo jakýsi obraz světa. A v tom, jak bohužel ten záznam televizní tomu zcela nenasvědčuje, ne na všech místech, jak to bylo myšleno, ale bylo to v době, kdy jsme vůbec byli rádi, že se to natočilo, byl to konec července 68. Netušili jsme, že je to poslední představení, i to předtím, než se to začalo natáčet, nenatáčelo se to s diváky, ani a byly pár sehnaných z ulice a tady ze zákulisí lidí. Nemělo to atmosféru představení, nepřálo tomu společenské klima, nepřálo natočení této inscenace a taky se to nikdy nevysílalo, mělo to dojít ke zničení. Technik v televizi, který měl záznam zničit, než ho zničil, tak si pořídil kopii a tím se to představení uchovalo a vysílalo se vlastně až v listopadu 89 poprvé. Více čočky na cvičišti, méně štěnic na bojišti. Vzor, pravo, bok! Slavnostnímu pochodu na vzdálenost jednoho směrníka pochodem pochod! Král Ubu, kde do toho jsem obsazen nebyl, byl jsem ještě na vojně v armádním uměleckém souboru vítané jedného laureáta státní ceny a nositel řádu republiky. A tak jsem byl asi týden před odjezdem, kdy divadlo Na zábradlí právě už s králem Ubu se cvičením, to zkoušeli strašně dlouho, jeli do Paříže na divadlo národů a jeli po Evropě. Do Liež, do Lutychu, do Belgie a do Německa. Tak jsem byl za panem Grossmanem a pan Grossman byl velice hodný a říkal, tak helitejří,
teď jedeme tady jako na tyhle ty trasy, no uvidíme, jak to dopadne, no až se vrátíme, tak se ozvěte a něco vymyslíme, snad něco hezkýho pro vás najdem. Vše bylo evidentní, jako že pan Grossman, si myslím teda, jako mě měl rád, já jsem ho měl teda rád strašně, protože jsem si ho vážil jako jedno z nejvzdělanějších lidí u divadla, co vůbec byl kdekoliv, nejenom v Evropě, ale na světě, protože kdyby nebyl, tak těžko by mu Serda Ubeny třeba nabít místo režiséra v Old Vic Theatre v Londýně, že jo. A tak jsem tak šel jako tak sladkobolně domů, protože jednak jsem byl rád teda, že tam to divadlo jede a že mám ještě volno po té vojně. No a když jsem došel domů, tak v kaslíku byl telegram, že v té době jsem telefon neměl. Okamžitě volejte pana Grossmana. Tak jsem zavolal pana Grossmana, v noci tady byla zkouška. Druhý den byla taky zkouška, no a všecko to, co jako tady zkoušeli ty měsíce, tak já jsem musel zvládnout asi za 40 hodin, protože Jirka Klem, který v tom hrál, si zlomil nohu. A ve středu, v pondělí jsem smrděl naftalínem z vojny a ve středu jsem byl na Sacré-Cœur v Paříži. Já jsem tomu vůbec první dva dny nevěřil, jsem chodil tam kolem té Eiffelovky a potom prostě jsem říkal, to není možný, že tady jsem. Já myslím, že to je sen. To, já považuji tuhle tu dobu po škole za nejkrásnější éru mýho života, ale nejenom to, že tady se dělalo skutečně fantastické divadlo, což ten pan Grossman s tím jako člen Pen Clubu, že to byl opravdu nesmírně vzdělaný člověk a krom toho, že byl neuvěřitelně chytrý, vzdělaný, tak to byl člověk, který ho měli lidi rádi, obyčejný, jako třeba vrátní šatnářky, měl ohromný srdíčko, což jako někdy se tohle ty dvě věci nepropojují, u toho pana Grossmana to tak bylo. A my jsme na něm opravdu viseli, na tom panu Grossmanovi, co bude. No a kam jsme přijeli, tak byl úspěch. No v té Paříži to zabodovalo neskutečně. A na základě toho vznikla řada komerčních smluv a díky tomu jsme jezdili po celém světě. Jan Grossman si Libička vybral naprosto cíleně do souboru pro tuto roli. On přišel až druhý rok, kdy existoval soubor, tento soubor, který Jan Grossman postavil, a byl hlavně, se s ním počítalo pro roli krále Ubu. On ho znal už z doby studií, kdy on hrál u Buriana, kde muž s ním pracoval, v divadle F. Buriana v D34. A takže ho sledoval a věděl o něm a určitě s ním spokojen byl. Oni měli takový svůj zvláštní způsob spolupráce, protože si člověk neumí představit větší kontrast, jak vnějškový, tak vnitřní, než byli tito dva lidé, ale nějak zvláštně si rozuměli na určité signály, které třeba k ostatním hercům nevysílal, nebo je vysílal jinak. A určitě s ním byl spokojený. A to, že se kritiky rozcházely, to tu někdo hlas, se někomu líbilo to, někomu ono, v tom nebyl sám, to třeba moje postava byla ještě kontroverznější v tom, že protože to bylo úplně jinak pojaté než tradice a to jsme viděli, když jsme byli na zájezdech, kde jsme na dvou festivalech se setkali s jinými inscenacemi Krále Ubu, kde byli v takovém většinou v takové té tradiční až robustní a naddimenzované podobě obě tyto figury, kde měly kašírované svaly a byla to monstra. Nebyly to lidi dneška, jako to bylo míněné u nás, cílené opravdu na současnost, na společnost, na poměry. Přijímám zeleným ptákům, matkou. Jste ale spokojen se svým osudem, že? Zajisté, že jsem spokojen. Já jsem kapitán od Dragounu.
Pobočník krále Václava, nositel řádu Červeného orla polského, vynálezce patafyzického přístroje, bývalý král aragonský. Co byste ještě chtěla vidět? Já jsem byl připraven, že bych vlastně popřel všechny pověsti o tom, že ten stroj vyrobil Havlův bratr Ivan. Naopak odval bych se tady najít té vědecké práce na jedinou dokumentaci, která tady zbyla, na vědecké prostě rozbory, a prostě bych zůstal při tom, že vlastně původcem zřejmě bude ten Johann Beine, že jo, který v podstatě v jednom z těch dílů toho trojspřeží patafyzického zakomponoval jednouchý hrnec, který nese název Hrnec Beine, že jo. Takže v podstatě jsem vám chtěl nějakým způsobem navázat na toto a spíš to rozmazat do neurčita. No, ale abych to zkrátil. Havlův bratr byl znám, on byl nějakým kybernetikem a prostě zabýval se něčím, co já nedokážu přesně pojmenovat. Ale v rámci toho ho velmi bavilo sestrojovat právě různé takové mechanismy, různé takové hloupůstky, různě se hejbající a důmyslně sestavený. Já, pokud si pamatuju, tak se tyhle ty věci dali vidět i různě zavěšený v havlovském bytě tenkrát tady na nábřeží. No tak když prostě přišel ten nápad, tak se obrátil na Ivana Havla a on jistě velmi rád sestavil tuhletu nesmyslnost krásnou. Ta skutečně se hejbala, skutečně zblíkala a skutečně dělala hledacos. Jak se ta věc vlastně pouštila, to je jako s Becherovkou, víte. To tady byl Ládí Klepa, vždycky tady stál. A vždycky přišel a někam šáh a ono se to začalo hejbat. Takže tam byly nějaký knoflíky, že jo? A ono, když vám pak tam přečtu, tadyhle třeba, to vám přečtu a vy si s tím pak dějte, co chcete. Uvedení stroje do provozu a řízení, tady je v těch propozicích, jak s tím strojem nakládat, je patafyzický stroj se uvádí do chodu s mačnutím některého tlačítka. Mačkání tlačítek je však formální, protože stroj je v chodu stále, například i tehdy, když v chodu není. Stroj může řídit kdokoliv. Stroj je zkonstruován tak, že řízení je víceméně formální. Patafyzický stroj je řízen i tehdy, když řízen není. Nedoporučuje se, aby do chodu stroje a do jeho řízení zasahovali odborníci zatížení svým odbornictvím. Jan Grossman měl hrozně rád jako takový ty, jak se říká, keci, když si z něj někdo dělal legraci, a já jsem si z pana Grossmana snažil dělat legraci celý život, jako taková, to je taková i ten druh legrace z pozice úcty, jo. My jsme ten Kafkův proces zkoušeli 13 měsíců třeba, jo, což je to jen neskutečný. A byli jsme se podívat na slavnostním střídání stráží v neděli, kde u toho Buckinghamského paláce ty stráže, ty tam stáli a teď zvolal Dream of Majesty, jako bubeník jeho výsosti podává hlášku, já nevím, tohle, jestli je to v pořádku, yes, tohle. A teď ten Grossman na to koukal, tak jako strašně se mu to líbilo. Já jsem říkal, pane Grossman, to by bylo něco pro vás. Chalbočke, jak to myslíte, pan? Ty už zkoušej 682 let každý den. Je to dobré. Jsme proti každé změně. Hovnajs, přední úředníci ode dneška nebudou placeni. Yes. A z čeho budeme žít? Připadnou vám pokuty, které uložíte, a statky odsouzených k smrti. Hruza. Nestoudnost. Skandál. Ohavnost. Yes. Prohlašujeme, že za takových okolností nebudeme soudit. Tady jsme se naučili jednu věc, a to o tom hodně píše Stanislavský, to je takzvaně služba divadlu, jo. Že člověk sloužil divadlu, že v podstatě to krom Mařenky Málkový, Honzy Libíčka, teďka Procházky a přiučila, to byly role. A my jsme měli ostatní každý asi 40 úkolů,
kde jsme prolejzali popelnicema, dělali jsme šlechtu, chátru, prostě v podstatě takovej servis, ale nikomu to nevadilo, protože to bylo vynikající, jako, jo. To prostě to byla hmota divadla, takový materiál, bez kterého by to absolutně nešlo. Tady třeba se stala jedna věc, tady jsme hráli s Jandákem, na dně jsme alternovali Vasku Popela, že Jandák nějak onemocněl, já jsem to hrál za něj, pak jsem to hrál ještě několikrát a Jandák seděl tady v první řadě a radil mi, jak to mám jako hrát, co by bylo lepší, bez jakýkoliv závisti. Jo. Tady závist v té době nebyla, nebo pokud byla, tak já si ji neuvědomuji. No, takový ty pletichy zákulisní, nebo to tady nebylo. Důležité je to, co zase potvrzuje tu atmosféru tehdejšího divadla na Zábradlí, že co tam hrálo, jak o premiéře, tak potom dál byl můj fotoaparát z roku 5, taková bedinka, že, kterou nosí ten Willibald, tak kterou fotí, tak to měl jak Václav Havel, tak potom já. To taky někde se ztratila, někde zanikla, čertí, kde je konec. A jenom jsem chtěl říct, že bylo úplně běžný, že se z domova nosilo, co prostě bylo. Já jsem jednou normálně rozmontoval pod mojí manželkou postel a přinesl mi dostižený možnosti soustředění a obrazně řeči, že trošičku zveličím, Václav Havel sundal nějaký křišťálový benátský lustr, který potom tady visel v plešatý zpěvačce, že jo, v Joneskovi, když se tady dělal. Takže a nikdo za to nic nechtěl, prostě nějak se to tak jako bralo, jako každý měl radost, že tomu divadlu může nějak prospět. Také to, kdo to hraje a jak to hraje, to není proto třeba, že technikáři hráli proto, že nebyli lidi, byli lidi, ale byli to lidi zainteresovaní a uvnitř věci, kteří tím, jak byli a kým byli, protože to byli většinou třeba studenti, kteří si přivydělávali různých oborů, tak tam dodávali i charakter toho představení i každé té postavy. První a největší poklad Polska jsem přece já. A? Ty trumpeto. No, nestuje zmocni se mě, nebo tě dám popravit. Nebo ti snad nejsem dost dobrá? Co vám dala práce na Králi Ubovi? Dala mi pocítit, co je to divadlo se vším všudy. A velikou radost a poznání, že když se představení povede, takže zasáhne veliký okruh lidí. Tam si To jsou takové šťastné okamžiky, jsou výborná představení a nemusí rezonovat celým spektrem lidských typů, které chodí do divadla. A v těch nejšťastnějších okamžicích se stane, že si tam najde to své každý. Tady to prostě přijímali jak intelektuálové, tak normální diváci, kteří chodí i do jiných typů divadel, tak lidé, kteří jsou třeba v divadle poprvé. Já jsem, nebo mají o něm úplně jinou představu. A to celoevropsky bych řekla, že se tak stalo. Já mám takovou zkušenost, já jsem v té době, kdy jsme hráli Krále Ubu a po premiéře, protože já jsem, premiéra byla v době, kdy já jsem byla akorát 2 roky po škole, kdy jsem vlastně 2 roky předtím ještě hrála ve školním divadle DIS, kdy jsem absolvovala. A v té době jsem potom točila jeden film na Slovensku, který byl o Cikánku. A točili jsme to v cikánské vesnici u Popradu a oni se, to byla taková vzorová romská vesnice, kde byl třeba soudcem za popradský okres byl Rom, který byl poradcem celého toho filmu. A tam v té vesnici jsme žili, s nimi oni se chovali fantasticky a přijeli
půlka vesnice přijela na krále Ubu. Já jsem mi poslali zprávu, že mám několik řad tady obstarat. Přijeli, byli nadšeni, dali mi několik užitečných připomínek pro roli, jak jí dále na ní pracovat, a naprosto všemu rozuměli. Převyprávěli mi to naprosto přesně tak, jak to bylo od intelektuála Grossmana myšleno.